Zdravím opět u kratšího farmingu. No a bude se to týkat varování, který tady teďka začalo vyskakovat. Teď nevím, jestli to je po aktualizaci Universal Autoloadu anebo farmingu jako takového. Ale vyskakují tady varování ohledně světel, že se má změnit na statik. Takže já teda tady teď vyfičím. Tady zrovna u té old farm je to něco je v mapě, něco je v těch přídavných módech. A tady si skopíruju, nebo takhle ještě. Takže si odevřu dokumenty, My Games, Farming a tady dole je log. Ten si skopíruju na plochu. Tak, abych to mohl řádit. Tady si dám error. Kuší, tady mám 11. Měl jsem jich tady původně 46. Takže si dám označit, najít vše. Tyhle ty tady neřeším vůbec. Takže prostě pro svoji ty vole, to mě zabije. Takže si tady takhle tohle poodstraním, až dojedu. Tak, tady už jsem minul to první varování. Jo, a to je to varování, že k té červené řepě se nějak nevyřeší. Tak, další varování mám tady. Tak, ups. Další varování je tady. Takže 8, 9, 10, 11. Takže víc varování už by tady být nemělo. Tak, cajk. Takže teď si to tady takhle zmenším. Tak a tady mám tu cestu k tomu, ty vole, to na mě roztrhne. Takže place, expanze. Takže ty krásko nebeská. Budu celý nemocánkovaný. No, takže tady to je zrovna v mapě, takže to je farm. Tady. Tak, place Bles 2. A je to chicken. Chicken, chicken. Tak. Na meš to určitě tam nebude, takže to bude tady v tom chickenu, že no. Než je to je to modrý malování, tam by to být nemělo. No. Tak, odevře se budova slepic. Tady se takhle rozklikne a tady se najdou světla. Lighthouse.
se otevře a tady je ten trigger. Já ho zviditelním. A tady se klikne na to rigid body a tenhle kinematik se musí změnit na statik. Jo, takže se to proklikne tam a tady musí být statik. Uložit. A může se to nechat takhle, nebo se to může vrátit zpátky, jako aby to bylo neviditelný. Jo, ale tady tenhle ten trigger, ten se musí z kinematiku změnit na statik. Takže uložit, zavřít, tak. Další je place Bless Maps Building Pack. Takže mapa je vyřešená. A teďka ten přídavný mod, a to je tady ten place a bless. Place Bless Building Pack Big Farmer Medium. Jo, takže to si tady takhle kopíruju, Ctrl C. Tady si otevřuji 3Dčka. Tady dám hledat. No, to je hezký. No, taky otvírám všechny, že? Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. To je každá budova, to určitě bude mět, že jo? Takže když už je to tady raz, dva, tři, čtyři, pět, pětkrát, tak prostě každou tu budovu odevřu. Tak to bude chvilku trvat, protože otvírá pětý 3Dček. Křoup, křoup. No, hodem. Tak, už je to pootvíraný. Jo, a tady zase si najdu světla. Tak. Tady si ho zviditelním. Tady to je info trigger, jo. Tak. A tady zase kliknu na rigid body a kinematik změním na statik. Jo, zase se prokliknu tady, tak. Jo, statik. Uložím. Zavřu. Tady to je half mesh. To nic. Tak, další čunici. Světla. Rigid body static. Uložím, zavřu. Tady ten half mesh. A hotovo. Tak. Ctrl F označit. Protože já jsem si tohle neoznačil, jakože to mám hotový. Tak, tohle je. Tohle jsem si měl označit. Slepice jsem dělal. Tak. Slepice, prasata. No a to je hotový, takže tady to dám neukládat. Si zabalím. Nahradím a ještě tam zabalím mapu, tak. Mapo.
Já jsem ji vyhodil. O, to je vadí. A když tak ho rozbalím, když tam bude chyba, tak se zase rozbalí. Ne, tady je. A už jsem se lék. A jsem všeho schopnej. Se potom vždycky kolikrát člověk diví, co si všechno vyhodí. Dřív, než by to vyhodit měl. No a teďka, když do téhle mapy vlezu, tak bych tam měl mět už jenom... tady je co? Logy, takže můžu taky vyhodit. No a teďka, když to spustím, tak bych tam měl mět už jenom 8 těch varování a to je ta červená řepa, kterou prostě nic neudělám. Že tam proběhlo nějaké jedno varování. Tak, já se tady hodím do Windacy. Lock. Ctrl F. Error. No, začínám vždycky errorama, protože člověk nikdy neví. Kdy co zvojití, vára, jedna, ga, 9, takže už je tady jenom jeden, co tady dělá bordel. Jo, tady je těch 8, s kterýma nic neudělám. A tady je ještě Placebless Building Pack, Old Grain. Takže ještě v tom paku to je. Bless Maps. Takže ještě jeden tady dělá bordel. Tohle je taky matko přírodo. Mráz, aby ti prdel roztrhal. No, tak teďka z toho zase můžu v klidu odejít. Tak, teď si tady otevřu ten log. Dám uložit. Tak. Ctrl F. Tak. A tady to je Maps Building Pack a Old Grain. Asi to takhle skopíru. Ctrl C, kdyby tam bylo těch objektů víc. Tak. Placebless. Takže to je tak i 3D. On grind. Jo, no to tady sice odkazuje na XML, ale tady to bývá tady v těch 3Dčkách. Jo, tady si to zase takhle rozkliknu. Tady si najdu světla. Tady je ten trigger zašitej. Jo, já zase zviditelním. Kliknu tady na to Rigid Body, Kinematic, Static. Kliknu sem, kliknu zpátky, aby to tady to dám uložit. Zavřít.
zabalit. No a teďka u této tý mapy bych měl mít pouze těch 8 varování na tu červenou řepu. Tady to si, to je dobrý mod, ale já si ho tady vždycky deaktivuju, protože mi nedělá dobře, myslím, že s Curseplyem mi tam někdy si nedokážu, to jeden chce, aby si tykali, druhý vykali, oni prostě neví, co mají dělat, tak si pak sedou na hlavu, tak tady tenhle ten vypínám, aby se neádali, no zkrátka. No a teďka, když já se skočím do logu, no, mohl jsem to prolistovat, jo, ale tam to než se proběhne, takže tady dám zase Ctrl F, nebo tady kliknu na ten dalekohled, dám error, prosichr, ukliknout se může každý, R, na I, na G, počet 8, jo, a těch 8 kousků je tady tato řepa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To koukáte, jak umíte počítat, co? Jo, takže prostě teď už je ta mapka úplně cajk. Je čistá jak slovo boží. Bážínku. Ježkovo zraky. Jsem zase dneska ráno viděl takovou chujovinu. Normálně tato planeta spěje zpátky do pravěku. Nejlepší bylo, když tam ta jedna hvězda tvrdila, že máme 56 pohlaví. Ty krásko. Aby jim... No. Já jsem chtěl ještě... Tady je. To chci vyhodit ven. No, protože jsem žil taky v domění, že tohle z toho silo, že je jakoby placebo z farmy a ona je to taky v tom v těch doplňkách. No, jde už. Už tady má 50 míčů, tak už tady zase můžu řádit, tak černá ruka. Budu chvilku blbnout tady na téhle malé mapce. Nevypadá zlé, políčka to má pěkně udělaný. Takže Austrálii teďka vyměním tady za tuto midi-pidi mapu. Tak ona zase není tak malá, no, ale je to takový starousedlý. Au. No, takže to je všechno tady k tomu, jak se zbavit toho varování ohledně těch světel. No, to vždycky se udělá někde nějaká aktualizace, která pak rozdrbe spoustu dalších věcí. No. Takže jo, čusbus, autobus.